Můžeš utíkat? Jo, jen mi dej chvilku, ať trochu popadnu dech. Budeš ho muset popadnout jindy. Aquamanek, Kyborgu, stanoviště Alfa, potvrďte. Vyrážíme. Strážní věži. Jsou všichni Luthorovi lidé venku z budovy? Podle termokamery odcházejí poslední severním východem. Počkejte, co to děláte? Co bys asi tak řekl? Chceš, aby vás tu skončilo víc? Já jsem teda rozhodně proti tomu. Strážní věži? Víme určitě, že jsou všichni venku. Na 100%. Dobře, tak to spusťte. Doplňte palivo a připravte letadlo. Chci